Ahoj děti, dnes si probereme stránku, na které se opět seznámíme s novými slabikami. Ano, jsou to slabiky, kde je opět E s háčkem. Kdyby tam ten háček nebyl, tak to dokážete krásně přečíst. Ale jak to zní s tím háčkem, když B přiletí na E s háčkem? Ano, už to tam někdo říká, bije. V, které přiletělo na E s tvoří slabiku pije. V, které přiletělo na E s ano, to je slabika vie. Takže ještě jednou. Bije, pije, vie. A strana je nadepsaná. Bije, pije, vie, jedna. A my se pustíme do prvního cvičení. Ano, má nějaké zadání. Přečetli jste. Opakuj. Tak pustíme se do básničky k bě, pě, vě. Budete, ano, a vy už víte, že se můžeme rozdělit do dvou skupin. Jedni, kteří se mnou budou číst a druzí, kteří budou opakovat. Takže na konci řádku vždycky musíme dát čas, aby měli čas opakovat. Pojďme se do toho pustit. Jste připraveni? Tak jdeme na to. Květinová víla Katy má na sobě pěkné šaty. Běhat tančí po trávě Věneček má na hlavě. Tak seznámili jsme se s básničkou a nyní bych vás chtěl požádat, abyste přerušili video a pokusili se v téhleté básničce najít nové slabiky. Bě, Pě, vě. Prosím, přerušte video a vraťte se. Tak máte nalezeno, tak mě prosím říkejte vždycky stop. Květinová, oh, jasný, už slyším, stop je tady, vě. Nová víla, Katy, je to všechno? Uh -huh. Má na sobě, ano, bě... Pěkné pě, pěkné šaty. Tak už jsme jednou našli bě, jednou pě a jednou vě. Třetí řádek. Běhá, tady i s velkým písmenem, je to na začátku věty. Tančí potrávě. To je všechno, dobrý. Dál, čtvrtý řádek. Věneček má na hlavě. Děkuji. Tak, kolik dohromady nalezených slabík? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bě. Bě jsme našli tady dvakrát. Pě. Tady jenom jednou. A zbytek čtyři vě. Výborně. Tak ještě jednou si přečteme básničku. Někdo se třeba přidá ke čtení, někdo zůstane u opakování. Jste připraveni? Výborně. Květinová výla katy má na sobě pěkné šaty. Běhá, tančí po trávě. Věneček má na hlavě. Tak jsme si po druhé přečetli básničku. No a jsme tady. Básničku zkusíme podle obrázků říci na Tak jdeme na to. Květinová víla katy má na sobě pěkné šaty. Běhá, tančí po trávě. Věneček má na hlavě. Výborně. Zvládli jste, takže druhé přerušení videa a řeknete to samostatně. Ano. Až to řeknete, tak se vraťte a ještě jednou si tu básničku řekneme. A ještě jednou si básničku řekneme společně. Květinová víla katy má na sobě pěkné šaty. Běhá, tančí po trávě, věneček má na hlavě. Skvělá práce. Vy umíte básničku ke slabikám. Bě, pě, vě.